Co bys raději? A. Mohl jíst cokoliv a nikdy se nespálil o horké jídlo. B. Nikdy se neřízl při vaření. Co bys raději? A. Měl dům uprostřed lesa. B. Měl dům na vrcholu hory. Co bys raději? A. Uměl dokonale kreslit. B. Uměl dokonale zpívat. Co bys raději? A. Nikdy nestratil klíče. B. Nikdy nestratil mobil. Co bys raději? A. Mohl ovládat počasí. B. Mohl ovládat gravitaci. Co bys raději? A. Byl vždy o hodinu dřív. B. Byl vždy přesně na čas. Co bys raději? A. Mohl vlastnit jakékoliv zvíře. B. Mohl řídit jakékoliv vozidlo. Co bys raději? A. Uměl perfektně vařit. B. Uměl perfektně opravovat všechno doma. Co bys raději? A. Každý den viděl nádherný východ slunce. B. Každý den viděl nádherný západ slunce. Co bys raději? A. Měl soukromé kino. B. Měl soukromou tělocvičnu. Co bys raději? A. Mohl jezdit zdarma jakýmkoliv vlakem. B. Mohl létat zdarma kamkoliv letadlem. Co bys raději? A. Měl každý den perfektní náladu. B. Měl každý den nekonečnou energii. Co bys raději? A. Měl vlastní hrad. B. Měl vlastní jachtu. Co bys raději? A. Uměl dokonale fotografovat. B. Uměl dokonale natáčet videa. Co bys raději? A. Měl každý víkend o den delší. B. Měl každý pracovní den o 2 hodiny kratší. Co bys raději? A. Nikdy nemusel uklízet. B. Nikdy nemusel prát prádlo. Co bys raději? A. Měl vlastní kavárnu. B. Měl vlastní restauraci. Co bys raději? A. Každý rok dostal měsíc placené dovolené navíc. B. Pracoval jen 4 dny v týdnu. Co bys raději? A. Měl neomezeně knih. B. Měl neomezeně filmů. Co bys raději? A. Mohl navštívit všechny divy světa. B. Mohl navštívit všechny národní parky světa. Co bys raději? A. Měl zahradu plnou ovocných stromů. B. Měl zahradu s vlastním jezírkem.
Co bys raději? A. Nikdy nemusel tankovat. B. Nikdy neplatil za elektřinu. Co bys raději? A. Měl vždy ideální teplotu doma. B. Měl vždy ideální teplotu venku. Co bys raději? A. Uměl okamžitě složit jakýkoliv nábytek. B. Uměl okamžitě opravit jakoukoliv elektroniku. Co bys raději? A. Měl vlastní horskou chatu. B. Měl vlastní plážový dům. Co bys raději? A. Nikdy nezmokl. B. Nikdy se nezapotil. Co bys raději? A. Měl každý den čerstvé pečivo zdarma. B. Měl každý den čerstvé ovoce zdarma. Co bys raději? A. Uměl hrát na klavír. B. Uměl hrát na kytaru. Co bys raději? A. Měl domácí kino. B. Měl herní místnost. Co bys raději? A. Mohl vlastnit libovolný sportovní vůz. B. Mohl vlastnit libovolnou motorku. Co bys raději? A. Uměl běhat maraton. B. Uměl uplavat 10 kilometrů. Co bys raději? A. Měl vlastní observatoř. B. Měl vlastní dílnu. Co bys raději? A. Mohl ochutnat všechna národní jídla světa. B. Mohl navštívit všechny světové festivaly. Co bys raději? A. Měl vlastní bazén. B. Měl vlastní saunu. Co bys raději? A. Mohl jezdit celý život zdarma taxíkem. B. Mohl jezdit celý život zdarma vlakem. Co bys raději? A. Uměl perfektně šachy. B. Uměl perfektně pokr. Co bys raději? A. Měl neomezeně času na své koníčky. B. Měl neomezeně peněz na své koníčky. Co bys raději? A. Měl vlastní vinici. B. Měl vlastní sad. Co bys raději? A. Každé ráno se probudil s novým účesem. B. Každý den mohl změnit barvu očí. Co bys raději? A. Získal 1 000 000 korun hned teď. B. Každý měsíc dostával 20 000 korun do konce života.